Zdarec ze střechy. A teďka máme hustou party za sebou, tady v tomhle luxusním libovým hausu. Tady. Vnitř. Po schodech. Je to pak, kluci, vy vypadáte po ránu tak dobře, že vás musím natočit. Že vás musím natočit, vole, jak vypadáte sexy. A výhled, ranní výhled. Tak, při tomhle stáváme. V tady tom luxusním bytě jsme dneska pařili. A dneska vyjíždíme. Tak, vydali jsme se na cestu. Na poutní cestu do San Diego ve Španělsku z francouzského Lyonu. Právě jsme dorazili do Francie, dáváme si tady chvilku veget, odpočinek, cesta byla šílená, byli jsme vlakama, busama, brutální, spali jsme všude možně, na zemi, na sedačkách, jsme úplně dolámaní všichni. Takže chceme trošku odpočinout, zjistit si nějaké informace. A vyrážíme z Lyonu na Pireneje směr na Španělsko, čeká nás asi 500 km do Španělska a dalších asi zhruba 1500 do San Diego, je to cca, ale mělo by to být dohromady zhruba 2000 km, co musíme ujít, takže to bude záhul. No a teď pomalu končíme, teď jsme se nasnídali, co jsme přijeli a odpočíváme. Seženeme mapu, zjistíme si kam jdem, jakým směrem a táhneme dál, takže... Whee!